jdeme na první kolo. První kolo. First round. Diego González se nechal slyšet, že chce přenést zápas na zem, ale bude se muset k Mahmudovi nejdříve dostat. Ten výškový rozdíl je opravdu velký. Už jsme zmínili, oba dva jsou velmi zkušení, takže opravdu nebude lehké jen tak překvapit soupeře. Dva noha v akci od Mahmuda Muradova. Co tam zasáhla Diego. Přední ruka. Dobře zasáhla bradu. Zadní. Zadní kros přes ruku. Krásný úder i v tom pohybu do strany. Tam dokázal dobře zacílit. Asi Diego musí hlídat. Může tam mít s odkrytou hlavou k Muradovoj. Další hrozba z pravé ruky. Vojtěch Mahmud střídá střehy z toho ortodoxního do čas i do toho obráceného. Švédský zápasník potřebuje zkracovat vzdálenost, ale nějak chytře na tu delší vzdálenost je použil bez šance. Což už sám zjišťuje. Mahmud mu k tomu nedává absolutně šanci. Nenechá se zaměřit, pořád v pohybu, dopředu, dozadu, do stran. Přesně tak a střídá ty směry. Čistý vnitřní low kick. Dobrá práce pohybem, se vzdáleností, z úhly. Příjemný kop. Dobrej přední capák. Nejde na dálku. Naskočené koleno znovu. Ještě lokty. Diego González ale bojuje dál. Dobře dostal svého soupeře pod tlak. Důležité je, že Mahmud Muradov vystihl vlastně ten záměr soupeře. Protože je asi jasné, že Diego González po tom takedownu půjde. Postoj mu to zatím nevychází. Muradov dobře, pořád v pohybu, nenechá se zaměřit. To se hůř chodí do těch takedownů. Dobře pracuje s tou vzdáleností, že ustupuje z těch úderů, ale zároveň zůstává na dostřel pro ty kontry. To před chvílí ukázal. Vyzkoušel přední high kick. Je necelá minuta a půl do konce kola. Levý hák na přivítanou. Přední odvádí dobrou práci. Jakoukoliv chybu tam Gonzálezovi trestá. Se mi zdálo, že i González něco zasáhl, ale v zápětí dostal. Přesně tak, zakončuje Mahmud Muradov ty výměny. Trošku to Muradova svádí, nechávat ty ruce níž, jak má nižšího soupeře. To by se mu mohlo vymstít, ale jakmile Diego zatlačí, tak správně se snaží vytáhnout zase zpátky. Nesmí se nechat překvapit. Znovu unikl z dosahu útoku soupeře a už nešel do těch kontrů. Kick od Gonzáleze. Posledních 10 sekund právě teď odklepáno. Posledních 10 sekund. S
prvního kola ještě obrovský nápor. Další koleno. Tak to bylo neskutečné. To byl neskutečný závěr prvního kola. Obrovská dynamika, kadence a pestrost v tom útoku. Rozhodně. Mahmuda Muradova. Pojďme se podívat na některé zajímavé momenty z toho prvního kola. Ty kola tam dělají skvělou práci. Tady je ten závěr. Další. Měl tolik času na to, aby to dokončil. Dobré. Tady tam lokty, kolena. No, je to na zlomený nos. Zárez je hodně rozbitý. Když se oddechuje, ty špejle v nose mu zrovna nepomohly se vydýchat. Ale je připraven pokračovat. Oba jdou přece jen s rozdílným takovým zdravotním stavem do toho druhého kola. Ten závěr Mahmuda Muradova byl opravdu famózní. Závěr prvního kola. Zatím to vypadá, že Mahmud bude stupňovat to tempo. Po tom závěru v prvním kole si myslím, že si bude věřit a bude chtít ukončit už v tomhle tom kole. No, v prvním kole pracoval velmi pěkně, ale v takových kratších dávkách, ale v tom závěru to rozjel perfektně. Je vidět, že když chce, tak to umí navázat perfektně, kop z otočky. Tady Diego zasáhl, když Mahmud signalizuje, že to s ním nic neudělalo. A to jsou ty ruce dole. Minimálně vidět, že Diego González je stále v zápase, že si Muradov musí dávat pozor. Myslím, že v tomhle tom kole si maličko víc čeká. Jako by chtěl on být ten, kdo bude kontrolovat ten nástup. Vidíme, jestli změna taktika mu bude více sedět. Ne, přední ruka od Muradova. Diego González zkusil zatlačit, zkusil jít do útoku. Lehce v záklonech a hlídá si tu vzdálenost, snaží se tam strašit těma dlouhýma rukama, nepustit Gonzálese k sobě. Tahle se taktika určitě bude slavit úspěch. Ještě zkouší kopy na dálku. Dlouhá zadní, nebyla úplně čistá. Ale s takovou lehkostí a přirozeností vlastně jede ty své údery Mahmud Muradov. Diego už mu připadá lehce zoufalý, nic mu nefunguje. Nefunguje mu tlak dopředu, nefunguje mu to, aby čekal na nějaký kontr. Rob se ho krásně oťukává. Tak, teď to bylo zakončené krásným levým high kickem. To dobrá kombinace. Přední dlouhá, zadní hák, zakončená tím high kickem z druhé strany. No a Diego González má velkou odolnost. Marov už mu zavírá to levé oko, se mi zdá. To už tam dostalo spoustu rán. A zase dlouhá zadní. A
záslechce signalizuje tam pokus o takedown, může to být fake, nebo se bude připravovat opravdu na to vzít Muradova na zem. Tím stále zkouší v postoji. Zase levá. Krásný přední jab. To nejsou lehké údery, vždycky vidět, jak González hne hlavou po tom, co to dostane. Tak, pokusou takedown. Mahmud dobře podebral svého soupeře, otočil to. Vrací se k původní taktice. Dobrý spodek, lehce přes ruku, ale došel. Jsem zvědavý, jaký bude závěr tohoto kola. Dobrá dvojka. Se Jebí. Určitě čeká na těch závěrečných 10 vteřin. A Diego ho nepustil k ničemu. Jestli toho vědom, toho závěrečného tlaku. Znovu naskočené koleno, další. Gongem přišlo další koleno. Ty závěry má Muradov skvělý, tvrdý. To si musí jeho soupeř hlídat. V začátku to taky vypadalo, ale Muradov se i tak prosadil. Můžeme vlastně připomenout Muradov poslední zápas, kdy v poslední sekundě tam kola poslal naskočené koleno a svého soupeře poslal na zem. Tady krásná kombinace s tím high kickem. Ale trenér, kuda, pár hodí boli. Další kolo plně pod kontrolou Mahmuda Muradova máme za sebou a čeká nás závěrečná část tohoto utkání. Samozřejmě může se stát cokoliv, ale tentokrát to není takové to rozhodující kolo, které by mělo určit vítěze, protože zatím tím zápasem prochází velmi snadno Mahmud Muradov a spíše otázkou, co zkusí Diego González a zda se podaří Mahmudovi zápas ukončit. Jsme v třetím kole. Přitvrdil na pohybu, protože se chce pustit do nějaký delší přestřelky. Je výborné, jak Mahmud Muradov hlídá prostě ten vývoj zápasu. To má krásně pod kontrolou. Dobré povolení, má těžiště krásně pod sebou, je schopný se povolit, hned se vrátit a poslal tam pár úderů. Je také i ve třetím kole krásně lehký na těch nohách, pohyblivý. Pokus o takedown spíše skončil takovým breakdancem krátkým. Pokusil naskočenou páku na nohu, už jsem to viděl jednou u UFC, kde se to podařilo borcovi dotáhnout, tady si to ale Mahmud krásně pohlídal, vlastně na tuhle tu delší vzdálenost to rozhodně nebude fungovat. Dobrá zadní. Ten cross tam Mahmudovi docela chodí. Jestli do toho Diego, nedej bože, ještě přišlápl lehce, tak budeme mít po zápase. Zase zadní takový plavák na ucho. Jedka džep, dobrý. Mahmudovi už to tam opravdu chodí ze všech stran. Je vidět, získal sebevědomí v tomhle zápase. Hned to přebírá, jakýkoliv pokus. González se auto a
zase sklepne tu přední ruku, pošle tam svoji dvojku a zase jde do pohybu. Na zadní. Tím pohybem a nastavením rukou vlastně drží Diego Gonzáleze ve velké pozornosti a ten je vidět, že má problémy vůbec jít do toho útoku, protože tam jsou proti němu namířené ty ruce. Že tak, má problém, jak mu dá vůbec zaměřit. Se nesoustředí na jeden bod, tak se mu najednou uhne. Má mu krásně mění ty směry dopředu, dozadu, na obě strany. To se těžko chodí po takedownu, jak jsme to viděli. Dobře tam trefil ten high kick přes kryt. Teď je kombinace, kterou jsme od Mahmuda Moradova viděli vždy na konci kola. Teď přibližně minuta a půl do konce zápasu. Tak si to vyzkoušel Mahmud i v tomto čase. Co smrdilo tím ukončením. Je důležitý, aby svýho soupeře nepustil z toho tlaku, ale zároveň si do něčeho nenalítl. Ten zvedák tam hrozil nebezpečně, nedošel. Minuta do konce. Zatím si Mahmud Moradov tak pohrává úplně s Diegem Gonzálezem v těchto chvílích. Jedna chvíli se nechá uníst, pošle tam delší tu kombinaci, Diego se vožené, tak se Mahmud krásně vrátí zase zpátky, začne od začátku. Rozhodně není zapotřebí, aby se hnal do nějakého zbytečného ukončení a vlítil se nějaký kontra. Tak ten zápas jde jednoznačně za ním. Mahmud Moradov teď komunikoval s diváky. Ty to náležitě ocenili. 20 vteřin. Teď je určitě ten nástup závěrečný. Ano, poslední 10 sekund, opět naskočené koleno, druhý. Další drtivá kombinace. Diego jde k zemi, Mahmud to nechává stávat, tohle je konec zápasu. Naprosto jasná převaha, Mahmuda Moradova, tady není o čem vůbec. Naprosto jasná záležitost v hlavním taháku. Mahmud nechává tady svoji přítelkyni dlouho. Čeká dlouho v napětí, sám dojem z domu, co to s druhýma polovičkama dělá, ale naštěstí to dopadlo dobře. Bude se moc dlouho do rána oslavovat. Vím, že to je klišé, ale bylo to opravdu jak hra kočky s myší, vlastně po celý zápas. V závěru vždy Mahmud Moradov ukázal, že umí i silné nástupy. Vždy tak podepsal vlastně takovou tu bodovou výhru za ta jednotlivá kola. Kdyby měl 10-20 vteřin navíc, mohl se pokusit Diego i ukončit, ale bylo by to zbytečný. Jak jsme řekli, udělat nějakou chybu. Je to chytrý bojovník, který věděl, že ten zápas jde za ním a nepotřeboval riskovat. Dámy a pánové, v tomto duelu vítězí jednomyslným rozhodnutím rozhodčích Červený roh a Mahmud Moradov! Podle očekávání je Mahmud Moradov. Tak
No ještě určitě uslyšíme rozhovor. Mahmuradov, víťazom hlavného zápasu na XFN 17. Aké sú tvoje bezprostredné pocity priamo po zápase? Dobře, jsem chcel podbouchat tři kola. Nechcel jsem udělat chybu, protože viděl, že je mu boxer. A vždycky, když viděli trenérům, jsem ukázal, ne, jdu do přestřelky. Protože mám co ztratit a nechci ztratit jen tak, že jednou ranu. A hodně pískají, tak bohužel. Já jsem udělal všechno, co tady můj tým pracuje nade mnou. A zkuste tady zajít do klece a uvidím. To byla výzva, hej? V každém případě někdy strandu. Pro každého tady, kdo přišel, moc děkuji, Brno. Vážím. Já vždycky budu zvedat dvě vlajky. Hodně ptají mě. Já se ještě dostanem trošku zpět k zápasu. Ono to bylo aj vidět, že vlastně, keď si mal chvilkami návrh, prichádzali tam od Gonzalesa také tie overhandy, ktoré mohli teoreticky ohroziť. A ja som počul a ukazoval si trénerom, že nejdem do tej prestrelky. Tento gameplan bol dobre postavený, ale ja by som možno už sa trošku posunul, možno do O2 arény. Šetril si trošku síly aj na tento zápas? Ne, nikdy nešetřím, jdu na plno a chcel som užiť, ale som užil. On je, moc lidí psali, že on není takový soupeř, ale on je držák. Vydržal veľa. No a teraz... 20krát taky trefil, ale... A ty si mu stále ukázal, že nič mi to nerobí, ale robilo? Nevím, ale vždycky jsou středeny na 100%. A v každém případě teraz je čas pozdravit maminku do Uzbekistanu, je tak? Ještě teďka všem vám, ještě jednou děkuju všem organizátorům, moc děkuju. A hlavně děkuju svýmu týmu, MMA Monster, Petr Monster, Kníže, Lukáš Barta, MMA Ankos Poznaň, tady Andrej Koštelecký, Paška, můj sparring partner, Kubera, všetkým zdravím, Fiji, taky zdravím tě. A všetkých mých sparring partnerů do Polska, Češ, Šimanko, Kamil, Anišuk, Skiba, všetkým, zajíbíště jste. A ještě chci vám všem poděkovat, mým sponzorům, že za mnou stojí, moc vám děkuju. A teď čas pozdravit maminku. Mamečka, já tě ľubím, je to babě tak, jak vždy dla vás. Děkuju všem, hezký večer přeju, moc děkuju. A mě 29, jo, ne 27, ale děkuju. Dámy a páni, Mahmud Mahmuradov!